Thank you.
Ripari, ripari tutta da.
Vino, dați mă rog. Hai, ce aveți? Takže 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 270, 300, 320, 340, 360, 370, 400, 420, 440, 460, 470, 500, 520, 540, 560, 580, 600, 620, 640, 660, 670, 700, 720, 740, 760, 780, 800, 820, 840, 860, 870, 900, 920, 940, 960, 970, 1000 drogni! Můžeme? Ale na tohle kamarád měl jsem popilářič. Je mám jim rozdíl 20, 1020, 1040, 1060, 1080. Takže 1080, čekaj, to tam nebude začát. Pojďte v pejmu! Takže manager, druhý čaj, je díska o Peťo. Zorus, je to špeňa! Vasco Evro, 300, 400,
500, 600, 700, 800, 900, takže 900 euro. Pojďte v plenu. Takže jak Anek dělal, nejpůjdete čavo, a Jošku Sochyňary, pojďte zpět jeho. To je dnes, kvěle paní firma. Didori tam byli? Devetsto
960 Nechle, aby to popasalo tu zimu. Thank you.
120, 140, 160, 180, 200 libri! Sedesia, osemdesia, sto.
100, 120, 140, 160, 180. Testo Libri, potlesk! Сто
160. 180. Blesko! Potem! Tak, jak na Oberti, nie bardzo, ale Oberti na nie kiedy powinien wybudzić, także jest ogromny kiedy. Wiele to teraz sekundas. Takže Susana sám, že to tam máme, to město nějaké.
Und wenn man angelt. So. Сто пятьдесят. 200. 250 евро. Oh,
Oh,
Don't let go.